přátelé, vítejte na kanálu. Jarda vás zdraví, hezké ráno na kanálu Demand Fishing, ale. No a pojedete se mnou dneska na rybky, jo? Hele, není moc hezky, vlastně je docela hnusně, tak jako pochcává celý den, nebo respektive celou noc pochcává. A bohužel teda nemrzne, což mě docela mě to štve, protože jsem jaksi očekával, že bude aspoň tak minus 5. Takže to bohužel není, takže pravděpodobně se zase upeču v tom obleku. No uvidíme, no. Hele, když nebude pršet, tak uvidíme, jestli to bude fungovat. A no a teda, hele. Hele, jedeme zase na západ naší krásné země. Na západ a tentokrát si dáme zase štikovačku, jo. Dostal jsem tip na jeden úsek mého oblíbeného potoka, na který často jezdím. Tak zase trošku jiný úsek, na kterém jsem ještě nebyl. Tak jsem na tohle docela zvědavej. Sice však to kluci a holky znáte, jo, prosinec, hele, tak nevím, jestli to bude něco platný, jo. Ale samozřejmě to vyzkouším, že jo. No a hele, vzal jsem si všechny pruty. Lehkej klacík, dropshot klacík a i ten můj medium přívlačák a vyzkouším všecko, co půjde, abych něco dostal, jo. Všecko, co půjde, abyste viděli rybku taky, jo, na kanálu Clement Fishing, jo. No. Ty vole. Hele, jsem na to fakt docela zvědavej. Jestli se mi tam vůbec podaří někde zaparkovat. Jak bude vypadat voda, jestli to nebude rozvodněný, jestli to nebude kalný, jestli tam bude nějaká ryba, jo. No ale mě zvědavost mnou sloumá, kluci a holky. Jedeme si tam pohodovým autíčkem, hele. Pohodový autíčko a je to sice, přátelé, Dacia Duster. Nová Dacia Duster. A s tím autem už jsem nějaký ten kilák najezdil, hele. Najezdil jsem s ním spoustu kilometrů ve Francii a všude možně. A to je docela příjemná kára. Tady mám ve verzi, která bude asi prodejně docela zajímavá. Je to verze 1.0 tři válce, ale 1.0 tři válce, ale zajímavý. Je to takzvaná bi-fuel version. Takže dvě paliva, je tam velká nádrž na LPG a i velká nádrž na běžný automobilový benzín, kluci a holky. No a ale teď v té nové verzi to už je jako vychytanější. Zase se to mnohem lepší přepíná, jo. A tak jako neznatelně, ty vole, to je neuvěřitelný, ty vole. Tady jo, pade, ty vole, já jedu, ty vole, 70 a předjíždí mě autobus městský integrovaný dopravy, ty vole. To možný, to možný. No hele, přepíná se to předtím, ta předchozí verze byla taková jako zvláštní, protože že to člověk nase, tak samozřejmě to odstartovalo to na benzín, pak to přeplo na LPGčko, ale když to člověk chtěl jako sešlápnout, tak zkrátka to zase přeplo na benzín z toho LPGčka, ale to přepínání bylo takový kostrbatý, jo, takže to vypadalo tak, že jste prostě sešlápli plyn, teď to jako trošku vyrazilo na ten plyn, teď to úplně zheblo, jo, jak to vyplo prostě, jak to přeplo to palivo a pak zase za chvilku to akcelerovalo a bylo to dost jako hodně pofidérní, jo, takový jako hodně o zvyku, jo. No a teď v té nové verzi je to mnohem lepčejší, už to funguje fakt dobře, skoro to člověk ani jako nepozná. Ale žádný ale, hele, funguje to dobře, jo. A navíc tady mám v palubním počítači dojezd i obsah nádrže každého paliva, jo. I spotřebu průměrnou, takže tady mám průměrnou spotřebu LPG, dojezd na LPG,
ukazatel stavu nádrže LPG a to samý v případě automobilového benzínu, přátelé, jo. Takže to je konečně, hele, konečně to takhle je, jo. Jako dneska, pokud je nějaký auto na LPG, tak je to většinou nějaká tovární přestavba. Takže maximálně je tady tlačítko na přepínání v interiéru, ale jak si to není zakomponovaný v tom softwaru. No a tady jo, hele, takže Dacia Duster LPG, litrový tříválec, hele, moc pěkně to jede, má to 100 koní. Jakože moc pěkně to jede, opravdu jako hezky. Motor tichoučkej, kultivovaný. Jo, co víc si přát, jo. Co víc si přát, kluce, holky. Takže paráda. Ale já se musím zastavit někde. Musím se zastavit někde si koupit asi kafe nebo něco takového. No a nějaký pamlsek, jo. Nějaký pamlsek na tu naši rybačku, abychom nezhebli na nedostatek energie. Jo. Tak jsem ti na to teda zvědavej. Jestli něco přijde. Přátelé. Kluci a holky, hele. Je tady zima, jak svině. Hele, je minus jedna. Trošku nám to kleslo, to je dobrý. Tak já se budu hned navlíct, jo. Ale podívejte, tady je náš Dusty. Dáči a Dusty. Nový model. S novými světly. No a pěkný, hele, pěkný autíčko, příjemně se s tím jede. Musím říct, že se s tím vždycky rád svezu, hele, s Dusterem. Jo. Pojďte na to, nový světýlka. S pěkným podpisem. No hele, a já se jdu navlíc a jdu na to, jo. Jdu na to, hele. No, ty vole, zima. Tak. Hele, mám to hotovo. Yeah. Hele, všecko navázaný. A jde se na to, jo. Ahoj, Dacie. Čau. Tyve, teď jak jsem se nabalil do toho kompletu. Tyve, to je, když vlezeš do peřin, hele. Pohoda, jo. Jediný, co mě štve, že ty rukavice, za A tady už máme rozjetej zip a za B bych potřeboval prostě, aby měli delší tu část kolem zápěstí, jo. Abych si to přesto mohl zapnout, já to takhle mám úplně na knop a jak natáhnu ruku, jak mi to vykouzne z toho. Tak to je takový pitomý, jo. No. Hele, jsem zvědav, tyhle. Jsem jakože zvědav. Tyhle, tím vypadá dobře. Tím vypadá fajn, tyhle, docela dost vody. Ty jsou vysezený fleky. Je čistá nebo je špinavá? Jo, taková akorát, hele. Je čistá, ale úplně ne křišťálovka. Taková lehce přikalená. Hele, půjdu na tu špičku. Špičku se tam prohodím, tam je tady nějaký jez. No a uvidíme. Jak na tom budem. Tyva, jako je mi teplo. Úplně v pohodě, jo. Mohl by být klidně minus pět, hele. Koupe v klidu. Tyve, tady je to nějaký to podmáčený. Tady je takový jezírečko. A tady se bořím, tyve. Tady už se bořím. Čátele, je to na to. Tady už je vodička, jo. Snad v pohodě, a tady to vypadá dobře, tyhle. Tady je nějaká květena, nějaký strom. A tamhle je, co tam je? Jez.
Podjez asi nepůjdu. To seru. Stejně si myslím, že tam teď žádný ryby nebudou pod jezem, jo. Si myslím, že to bude spíš o tom. Vo. To smrdí, ta nástraha. Hele, já jsem na tím tak přemýšlel. A ten červík z té plechovky. Z Čajny, jo. Ten smradlavej. Tak jako... Vlastně je to docela úspěšná nástraha. Když si tak vezmu, tak v těch stodůlkách jsem měl jedinou rybu na prutě a jediný zájem ten tlouštěk zatím jel. Jediný to bylo od tohohle toho červíka smradlavýho, o nic jinýho, jo. Takže docela si myslím, že je úspěšná účinná nástraha. Hele, dáme tam nejdřív svým bajta. Aví, ty vole. Klesá. Až se teda teď spadla. Ty já tam mám nějaký oko. No tak to mi posed holí záda. Co to je? Co to má být? Podívejte na to. Je oko do prdele. To umí se přivázat. A nebo tomu ještě chvilku nechám. Převážu to za chvilku. Sede mi to, tyhle, kde se tam vzalo oko, tyhle. Kde se tam vzalo oko? Ježiš, to mi sede, jak to tam vždycky předcvakne. No. Ale tady vypadá, že tady budou klaciášové. Hned tu břehu. Klaciášové tady budou. Tyjo, tady už se docela bořím. Je hodně klidná voda. Vypadá to tady docela zajímavě. Není tady taková hloubka, jak jsem očekával teda. Tamhle těsně ke břehu. Sakra, to mi sere, tyjo, proč tam mám oko? Járo, proč tam máš oko? Se to pokusím rozmotat, když jako nevím, jo. Járo, co si komu proved, že tam máš oko? Ach jo. Ty špičky prstů mám zmrzlý teda, jako svině. Jo. Tamhle. Ty ve, tady pod tou trávou určitě bude nějaká zubatka. Já to zkusím rozmotat normálně. Ty jako sereme to, než ne? Si to vůbec to oko představuje, tyhle. A líst mi na můj naviják, jo. Jak si to kurva představuje, jo. Ježiš, co jsem to tam zase vyrobil. Zamotaný, Jaro. Zamotaný. No hele. Rozmotám si to. Hele. Podařilo se mi to rozmotat. Ta šňůra jako dobrá, jo. No. Sice se to snadno zamotá, ale i se to dobře rozmotá, protože jak to není měkký, flexibilní, jako ten nylon, tak se to do sebe prostě jako nezamačkne. A i když je to prostě úplně vykrvený úzel, úplně jako nejvíc zatažený,
tak jde relativně jako snadno roztáhnout, jo. Tyve. Nějak mi jde mluvit, tyve. Ztrácím hlas, kluci a holky. Ztrácím hlas. No, letáme těsně ke břehu. Kam bude, tyve. Tyve, jako extra hloubka tady není. Ty vole, tam. Je tam. Ty vole, klaciáč, vole. Já už myslel, tyve, to bylo, jak když tyve, ten potom chňapnul, tyjo, jak... No to vám povídám. Ten potom chňapnul. Blesk. Tyve, dobře nahazuješ, Jaro. Jde ti to. Ještě, aby ten hlas se ti vrátil. A už by to bylo nejlepší, jo. No. Hele. Píči, že bych si dal cigáro. No. Blesk. To je tak metr hloubky. Víc ne. Metr hloubky a bláto, tyjo. Bláto a bordel na ně. Žádná úplně největší paráda, co není. No. Ale zatím jsem v očekávání, jo, protože jako nevypadá to úplně blbě tady, tyjo. Úplně blbě to teda nevypadá, to vám teda povídám. Ale co tam dáme dalšího? Ten dropshot si nechám jako v poslední instanci, hele, a dám tam takovou gumičku od Savage Gearu. Docela pěkně maká, 5-gramová hlavička. Pěkně maká ta gumička. Jo, příjemně. Dáme světlou barvičku. Hele, byl košt, tyjo, snad. Tybe, co to je? No, klaciáš. No tak to ne. Pěkně jsem tam do něj zaplul, tybe. Pěkně to bylo cítit. No, to se dá čekat tady, tybe. Vidím tamhle, jak vycházejí bubliny. Je, hele, trhnul jsem to, tybe. A to šlo nějak přehnaně snadno, jo. Tak evidentně už to možná bylo načatý, tybe, u tý... to lankou té karabinky, nebo co, tyjo. Nebo to někde bylo načatý. Tak to mi možná svatý Petr udělal schválně, abych to utrh, aby mi to pak neruplo při rybě, jo. Takže děkuju svatý Petře, pěkně dík, ale... No, a zkusíme toho dropshota teda. Jo. Tak zase si to budu muset převázet, tyjo, je mi docela sere. Já to nerad převazuju, tyjo, 100krát za den. Šoupneme tam dropshota, hele, 5-gramový olůvečko. Tyve, tady těch větví bude, tyjo. To tam hned utrhnu někde. To netrhnu. To ti povídám. Jakože Climent Fishing, hele. Hele, teď byl ťuk. Teď byl ťuk nebo nějaký kámen. Ale byl to ťuk, tyjo. Jasně to znělo jako ťuk. Pěkně jsem ho tam cítil. Tralalalalala. Ne! Au! Teď mě to... Jsem tamhle trefil větev. Pak jsem viděl, jak se to tam začalo podezřele omotávat.
Tak jsem to vyšvih a hned jsem se trefil do ruky. No, nevadí. Lepší než to urvat tohle. Tvoje ruce to letí jako. Mám tam jenom 5-gramový oluvečko. Tra-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la, na-la-la-la-la. Kurva. Tyve, tak ti nevím, jestli za chvilku ty veď se mě zase záběrne. Ti nevím, jestli za chvilku nestratím řeč. Jsem z toho tak ohromený, že ztratím řeč. Já docela jsem překvapený, že ten smrad normálně funguje. Jo. Jak to smrdí ta nástraha. Prostě evidentně ty rybky zatím jedou. Jo. Nebo je to minimálně láká. Já jsem to viděl na tom tloušťovi teď. V těch stodůlkách, jo. Ten zatím jel normálně 10 cm. A já jsem to úplně pomalu táhnu. Jo. A vůbec se jako neodhodlal k tomu to vzít, ale byl úplně nějak omámen. Teprve, až jsem to vyndal z vody, já jsem si ho zprvu nevšiml. A když jsem to teprve vyndal z vody, já jsem si všiml, že tam stojí. A on úplně jako v šoku, že to najednou zmizelo, jo. Evidentně to inhaloval celou cestu. Ty co to je za vlnky? Jo, tam jsou pečeny. Jo, už mi se tam probíhalo nějaké atakování. Tyve. Jako není to tady tak hluboký, ale... Co slabota. Docela slabota. Ty kokso. Šup tamhle. Jem tararana. Jo, tamhle ten strom boholenej, to je úplně jak dělaný pro kormoše, tyjo. Pro ty svině černý, jo. Pro toho ksindla. Ty ve, co pak tady není vokou, nebo co? Nic, asi si převážu tamto je nesmysl. Budu muset navázat lanko nový. No a pak půjdu dál. Hele. Půjdu dál. Musím toho trošku projít dneska. Já se vždycky zaseknu, kde ty vole. A to je prostě blbě, jo. Jo. Tak, hele, mám to přivázaný. Dal jsem tam takovouhle gumičku. Černou takovou průhlednou stříbrnou. Myslím, že to je Kejtech, nebo nějaká taková značka, jo. Ne, že by na tom záleželo. Ale ano. Jo. Jsem zvědavý, co to provede. Ale vezmu si to, aby se mi to nezamoutalo a jdeme dál. Přátelé. Tu si fouknu páva, hele.
v tom obleku je mi krásný teploučko. Jako. Jo. Musím říct, že to fakt funguje. Myslím, že až bude tak 5-10 pod nulou, že to bude úplně na pohodu. Ale. Ty, tam už to zamrzá od břehu. Testneme to. Tady to vypadá docela slušně zarostlé. Jako nevypadá to tady úplně debilně. Možná i na feedra nebo tak něco. Jo. Hele, tady by měly být štiky. Fuj, teď jsem si dal dry shota, tyjo. Jak svině. Je to sakra možný, tyjo. Co pak to nemám likvid naplněný? No nemám, jsem úplně na suchu, tyjo. Ach jo. Až budu prázovat baterku, jak si doplníme. Hele, šup tam s tebou, holka. Ty vole, už jsem to tady málem toho zase vyvěsil. Je, začíná foukat vítr, no báječně. Ledový vítr, to jsme chtěli. To jsme si přáli, jo. Tu nástrahu tahám takhle pomaličku a vždycky dělám takový záškuby a ona prudce akceleruje. A to by podle všech mých dosavadních zkušeností by to mělo tu štičku vydráždit. Jako. Tady musí být. Pojďte na to, jak to tady vypadá. Jo. Samej strom do vody. Tady musí být štička, hele. Štička jenom zlatá. Tyve, teď už jsem tam zavadil o nějaký klaciáše. Možná tam pak hodím spíš gumu. Se dostane trošku víc ke dnu. Maybe. Ty, asi bych to měl chytat naopak. Že nejdřív začnu s těma lehčíma nástrahama, abych si to hned nerozplašil tady. Výplesk. Kdyby bylo léto, tak bych řekl, že tamhle u té trávy tam to bude, jo. Ale léto není. Ty, co to bylo? To byla nějaká váska, to byl nějaký klacek. Asi. Ty, řádně jsem se lekl teda. Zlakol jsem se jak svíňa. Jako svíňa jsem se zlakol. Dobrý. Vyháčky ready. Ready, set, go. Necháme spadnout jedno. Furt padá, furt padá. Je už ani. Malá hloubka. A listák. Paráda.
paráda listák, jo. Tyve, jako já to tam chci dát, jo, chci to zkusit, tu gumku. Vím, že jak to začnu otloukat od dno, tak to neturuju prostě. Jo, mi sere. A už to nechci znovu navazovat, tyjo. Kor tady to urvu, jo. Je to měkký to dno. Teď se zdálo, že jsem tam měl ďob. Teď by mohl být nějaký ten sandátek, jo. A to bych ho samozřejmě okamžitě zmastil, le, protože musím taky už něco přinést, jo. Doma mi akorát nadávají, tyve, že tě nic nenosím, že špatný, vole. A že na co na ty ryby chodím, teda. A takovýhle hezký průpovídky, jo. Však to znáte, přátelé. Takovýhle fajnový průpovídky. Chodíš tam úplně zbytečně. No co, máš vůbec papíry? Něký dno, špatný. Ty aspoň okou bimbale mohl teda. By teda mohl, okou ne. Starý mělký. Tyve, krásně se tomu mrská ocásek. Bohužel se to nemele celý, já mám spíš radši, když se ta nástrha celá. Mele, jo. Tyve, teď se zdálo. Vlastně nějaká váska. Láska by necela. Je tamhle splávek v tom roští. Buňk. Otázka je, jestli tam nedat něco agresivnějšího. Barevně výraznějšího. Jo, dal jsem tam tohle. Taková úplně ultra měkký kopejtko, dlouhý. Podívejte na to, jak je to měkký. Jo. Je to, myslím, že od Crazy Fishe. A je to taková jakoby žlutozelená, napůlená z hnědou. Jo. A samozřejmě je to nasmrděný nějakým hnusem hrozným. Fuj, ale mohlo by to zafungovat. Jo. Asi se to bude dost dobře hýbat tohle.
tak jak se hýbe. Ty vole, no hýbe se teda úžasně. Pojďte se na to. Doufám, že je to tam vidět. Ty vole, krásně se hýbe. A dolů jde pomaličku, když to pustím, tak prostě dolů jde na té 5-gramové hlavičce dost pomalu. Jo, možná by to chtělo trošku víc. Ale co? Tyve, tam je buď nějaká větev nebo rybka. Spíš bych to typoval na tu větev, ale. Zase zvedá vítr. Ještě před chvilkou to vypadalo, že bude sluníčko, ale teď se zatahuje a ženou se mraky. No. Tak mě to možná ještě pohčije. Jako věřím tomuhle, věřím tý nástraze, jo. Ale nepřichází ani koštík. Je to tady úplně mrtvý. Tamhle kolem těch větví, tam by mohl být nějaký okoun. Tady furt mám nějaký drobek bílej. To je z nějakého topolu, tyjo. Bordel. Sakra, už mě to tam štve jakou dobu. Přišel na čas se s tím zúčtovat. Jo. Jive, furt ne. Topoli to je peklo, tyjo. Mě vždycky sralo, tyjo, když jsem chodil na kapry, nebo na feedra. Na feedra. Jak to člověk prostě přehazoval často toho feedra, jo, a teď to plavalo na hladině, ty vole, plný naviják. Furt se to zasekávalo někde, to bylo hrozně. Ty vole, já to už to nedám, hele. Už to nedám, hele. Yeah. Vííí, blesk. Vole, co to je? Ne, láska. Dobrý, pustil se. Pustila se, svině. Svině je naváskovatá. Ale. Ty ve, zdá se, že nic prostě. Normálně se zdá, že nic. Že dneska prý nic nebude, Jaro. Svatý Peťa říkal, že bude hovno. Že bude další zero, jo. Mám tam dropshot. Poslední záchrana. Poslední záchranka, hele. Možná trošku stáhnu hloubku. Bo respektive zvýším hloubku. A někdo si vzpomněl na chudáka Járu. Fuj, to smrdí, ty ono moje na metr. Fuj. Takový hnusný sladký smrad, ty jo. Kombinace, tyjo, ryby, mořských plodů, tyjo, krevet, tyjo, takový divný sladký zápach. A hniloby, jo. Tak pojď. Tyjo, ani ťuká, neček nic. Nepřichází. Je to zvláštní, co vám budu povídat, přátelé. Hejbe se to Excelsiore. Všechno hovno platný.
Ne. Ty vole, já to trefím tady přímo do toho, vole. Já to převážu všechno, ty vole. Normálně. Všechno to převážu, vole. Počkej, to seru, vole. To si zachráním teda. Budu. Ale já se tam nechci zahučet, jako. Ne, tak to si asi nezachráním, ale... Jsem prdeli. Tak, přátelé. Opět trženo. Vy, co to tady znáte, a chtěli byste vysoce účinnou smradlavou věc a jeden dobrý háček a olůvko, tak tady přímo na špičce toho stromu, no, je to. Jo. Ty vole, kurva drát. To bych normálně vytek, ty vole, před chvílí jsem to navazoval, ty vole. Je peklo, ty vole. A ještě to tak bezhlasně prostě vyšlo přímo na strom, ty vole. Jo, no, ty jsi prostě vůle. Ty vole. Normálně peklo, tyjo, teď jsem to doma utrh, tyjo. Tyjo, to není možný, vole. To není možný, jak se to utrhlo, vole. Tadle šňůra je taková horší, tyjo. Jako ona je dobrá, ale jak už začne být vojetější a vojetější, starší, na cívce. No tak, tyjo, to jde do prdele, vole. Ach jo. Tak. Je tady zase nějaký hrobeček, ty jo. Všude nějaký hrobeček, ach jo. Hele, dal jsem tam 3,5 gramovku jenom. A jedem. Doufám, že to dnes zase neurvu, ty jo. Já už jsem to tak převázal. To je hrozný. Na těch svých potocích ty člověk furt jenom trhá, jo. Furt člověk trhá. Když se člověk podívá do vody, asi to tam nebude vidět, ale všude hromada kořenů, prostě pod hladinou, větví spadaných, jo. Naplavenin. Tak se to utrhne prostě vyloženě snadno, jo. Ty už se táhnu nějakým bordelem. Prostě nic. Ty je to daleko, docela to letí. Docela to letí jak blbec tohle. Ty byl ani ten podělaný okou nebo co? Já teda ani ten okounek, tyjo. Pá to tady docela fajn, tyjo. Kdyby to nemusel být špatný na Fedra. Na Federa.
vypadá to fajn, akorát ty okouni to ignorujou, jo. Což je takový hloupý. Bych čekal, že ty okouni to teda ignorovat jakože nebudou, jo. A ono se to děje prostě. To je snad ani ryba, tyjo. Zdravím, jestli dneska vůbec něco přijde, ale začínám o tom silně pochybovat. Je tam nějaký klacek ve vodě. Začínám o tom velmi silně pochybovat. A já už to táhnu nějakýma klackama. Ty vole, mrzká se to a nic na tom, nic to nezajímá ani. Ach jo, zklamání. Ta štíka, na to musí něco přijít, ne? Nějaká štička. Sakra, když jsem zabodil, dolítlo to tam, kam jsem chtěl. Si to pak přehodím za gumu, tohleto. Za nějakou tu větší barvě štíky. Může mít čistě teoretický úspěch. Ují, blesk, přímo ke břehu. Dobrý. Ale, jsem to nechal spadnout, už jsem bordel. Tyhle, tam je nějaký vlasec a na tom visí pořádně velká třpitka, tyjo. A kousek tam nad tím je nějaká guma výrazná. Jo, tady to bude asi frekventovaný, tyjo.
Ty ve, chtělo by to ale jedno. Aspoň jedno. Zatím to video není rybářský, ale pouze relaxační. Musíme přímo do koryta to mrsknout. Tyva, už tam běhne ca. Už tam bincáče, tyjo. Tyve, ne, je to nějaký chycený. Ne, věnec. Aj, dobrý, tyve. To je nádhera. Fuj. Něco jsem nechtěl takhle a už je to asi chycený. A teď jsem si to tady nádherně rozplašil, takže jdu dál. Úplně úžasně jsem si to tady rozplašil. Úplně jako na dementa jsem to dal. Dal jsem to na dementa, tyjo. Studený vzduch, tyjo. Ale nějak je mi teplo. Nějak je mi pěkně teploučko. Zatím nejsem spocený, protože přeci jenom ta vláčka je méně náročnější než muškařina. A nemám tu bundu mokrou zvnějšku, jo, takže to asi jakože dejchá. I když to nemá plíce, tak to dejchá. No a tak, jdeme dál. Jdeme dál, přátelé. Snížek, snížek blíží. Yeah. Tady ne. Vole, tady je nějaký jezírko, ještě z velký vody. Zkusíme to obejít. Jestli se, ty vole, nevím, jako. Tam asi zahučím hned. Ty vole, no. Ty vole, už do prdele už táhnu poběrák za sebou. Ach jo. No, co tady? Co tady, Jaro? Je to vypadá zajímavé. Tam už je to zamrzlý, tyjo. To je blbý.
Tyjo, škoda, že jsem sem nedorazil dřív. Tyjo. Až už takhle v té zimě, jo. Posraný. To vypadá docela zajímavě, jako. Myslím, že v létě to tady bude zajímavý. Chuje ti vole, proč to musí být kurva zamotaný, vole. Ach jo. Ne, ty vole. Já to úplně jako nedávám, ty vole. Skurvenina, ty vole. Tyve, já si ten stojan na tu vláčku fakt asi koupím, tyjo. Tu trojnožku, hele. Už mě to sere, tyjo. Se mi to furt motá. Jo, je to, není to moc hluboký. Tyjo, teď jsem to tam protáhl nějakýma klackama. To jsem měl docela štěstí, že jsem zase neutrhl, tyjo. Tak se mi zdá, že jsem se spocený, tyjo. Už se zase začínám potit, jo. Ale tam je toho ledu. Plesk. Tak nic, no, už to táhnu potom. Tyba, co to je? Tyba, tam byl hned klacej, koule. Já se z toho posedu. Já jsem to nechal spadnout z toho ledu. A hned tam byl klaciáš. Tyjo, už je to tržení, cože? To je nějaký divný, tyjo. To si děláš srandu. Tak to je ta šňůra prostě. Ta šňůra je na hovno. Já jsem podmotal bohý kolik, tyjo. A stejně se to trhá jak papír, tyjo. Fuzdu, ale. Tyjo, takhle je to pevný, víš co to. Tyba, takhle je to pevný až. Tyba, fuzlu praská, tyjo. Musel bych postivé. To je teda skandál, vole. To je teda, vole, skandál, vole. Tam dám dropshota, pak přiměním tamhle to na gumu. To je teda skandál, sakra. Skandál. Tyhle. Prostě nepřijde ani ťukánek. Ani ťukánečeček. Tyhle, tam se to střílí, tyjo.
Tra, la, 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 la. Vůbec. Absolutní vůbec. Tyhle, ty jsem to mám zase hodil tam na strom. Ty víš, že tady není ani tlouž, nebo co? Je možný, jo. Je to, vole, možný, vole? Nic. Vůbec nic. Tak já to budu zase převazovat, no. Se nedá svítit. Se nedá svítit. Tamhle to vypadá, že nějaká peřejka, tyhle. Konec nějaký peřejky, tak tam možná. Tam možná, ale... Já tu jdu se přivázet všechno. Ach jo. Jo. Hele, už jsem to dal, už jsem si ty gumy dal do toho. Do velký krabičky. Jo. Zase kupu prostě víc, ty vole. No jo, to je tak, prostě. Ach jo. Vesere mi to zase další lanko, ty jo, ach jo. Tak, přátelé, mám všecko přivázané. Jiný nástroj, takže místo gumičky vodno si tam dám tady stříbrnou vlasonku se zvonečkem. Stříbrná vlasonka se zvonečkem, jo, jestli nepřijde aspoň ten dloužství nebo něco. Aspoň tloušťák, tyjo. By mohl, nebo vokoun, tyjo. Jenom aby Jára nebyl bez rybka, jo. Tyjo, teď se zdálo, ale byl to list. Už táhnu lista. Jo, jo, je tam. Je tam výživnej, jo. Výživňák, ale. Plně bohatě by mi stačilo. Abych nebyl bez ryba, tyhle. Je to docela mělký. Typu maximálně metr. Maximální metřík. A tam vedle těch travin to zkusím. Jestli tam něco nečeká na jajíka. Nečeká, vole. Hybulník.
pracuj, prdele. Asi nečeká, hele. Ty, ať to beru, z jaký strany chci, tak je to docela smutný, ty. To je docela smutenka, jo. Teď drhnu v odnoc, si děláš srandu. Že by to tady bylo tak mělký. Musí, jo, jo. A další listák. Do sbírky, ty ve. Ty ve další list, jo. Tady je nějaká, tady se nějak urodilo, ty jo. Tyve, teď to tamhle hodím, ty, na tu trávu. Je to, ty vole, s to mám utržení. Co si děláš, prdel, ty vole. No to teda, ty vole. Musím říct, že ten starší mram nějak vysírá, ty vole. Jsem asi třikrát jsem udělal ten úzel, ty vole, aby to fakt drželo, ty vole. A stejně to rupne, ty vole. Tak to mi ho vyndej, vole. A ještě to zamotám, vole. Ty vole, to není pravda, vole. Jsem jenom zdá, tyjo. Járo, ty vole. Probuď se, tyjo. Ach jo. Probuď se. Ty ještě bych se mohl zlomit očku, vole. Aby to nebylo jako úplně málo. Ty asi budu hledat novou šňůru, no. Takže přátelé, jestli máte nějaký tip na šňůru 0,04 mm, která skutečně jako je takhle asi tak tlustá. Aby to nebylo jenom na papíře 0,04, jo, jak je dobrým zvykem. Ale skutečně nějakou tenoučkou šňůru, úplně ultra tenkou. Tak budu rád za vaše rady, ty, a porady. Jo, a tato, jak se to jmenuje? E-Bright. Čekaj, jak ona je? Co to je za značku? Klimax. Klimax, U-Bright, něco, E-Light, nebo tak něco. Prostě na hovno, ty, jako tenká je, jo. Ale prostě nedrží fuzlu, ty vole. Co to je, ty vole? Už jsem to asi třikrát jsem to utrhl, nebo kolikrát, jo. Jsem třikrát, ty vole. Je to možný, vole? To není možný, to není pravda, bo. Já tomu nevěřím furt ještě, tyjo. Ach jo. Já rozbuď se, tyjo. Hele, tady jsem dal takovou rybičku gumovou malinkou, jo. To asi 4 cm. 4 cm dlouhý. Tak bych si to mohl taky teď utrhnout, hele. Co? Jo, nevím, ale prostě nějak se jim nechce, ale tamhle půjdu, tam jsou nějaký stromy do vody, tyjo. Půjdu asi dál. Už se mi to vůbec nechce navazovat, tyhle. Tak jsem nasranej. Už se mi to vůbec nechce navazovat. Tyhle. Vypadá to tady jako bez ryb úplně. Jako
jakože úplně bez ryb. Sakra, to mi sere, tyjo. Třpitka, ještě ji vidím tam, jak se blízká, jo. Tyve, hodin to tamhle do té trávy, do toho rákosu, tyjo. Si to vyšvihnout a utrhnout to, tyjo. Není pravda, tyjo. Není pravda. Tyve, to normálně fungovalo, ta šňůra, tyjo. Pouští přece jenom používám nějaký ten měsíc. A zdá se úplně v poho. Pak se to takhle debilně trhne, tyjo. A třikrát, ty vole, jsem tady bůh čtyřikrát už. Tady mám taky, ty vole. To je radosti. To je radosti na starým bylidle. Šňůra, tyjo, za 4 koruny metr, tyjo. Takový sráč, tyjo. Takový sráč posranej. Ach jo. Jako nevím, kde tady by jsou, tyjo. Tady se můžu snažit číst vodu, jak chci, ale se zdá, že jako kdyby to bylo napsané brailovým písmem, tyjo. Ta voda, tyjo. Prostě posraný kanál, tyjo, jak tady musí být. U toho, u břehu. Vokouní, tyve, všechno. Nic tady není. Absolutní hovno. Takzvaný grande cool, jo. Teda sedem je to zrovna ta rotačka, tyjo. Ach jo. To se zatáhnu v nějakým listí, tyjo. To je fakt boje. Au, ty vole, ještě záda mi bolí. Nic. Nic. Pokračuju do vozu. Ta šimra mi teda sere, tyjo. Jako nevím, co s tím je za problém, tyjo. Fungovala dlouho úplně bezproblémově, ty vole. Prostě se trhá v úzlu jak papír, ty vole. Člověk dvakrát škubne prutem a udá to pink. A je to hajzlu. Tak jsem si to zase převázal opět, vole. Ale jako nějak zvlášť mi to nevadí, jo. Si to občas převázat, ale jako každých 5 náhozů, ty vole, to jako duševně nedávám, ale duševně ani fyzicky, ale. Jo. Tyhle, tady je to vyďupaný o zvěře. A tam ty palce zajímavý, ale. Máme nějaký ostrůvek. Tyhle.
Oh, jsem celá spařený. Jo, hele, chtělo by to rybku, tyjo, aby to by mi trošku zvedla náladu, jo. Ještě začínám být docela spruzelej, jako. No a spruzelej se nechytá nikdy dobře. Jo. Jo, přátelé. Jako hezký, tyjo, je to tady. Fakt pěkný. Ale bez rybku. Žádná hluboká tůňka, nic prostě, takový dost jako jednotvárně to, ten potok. Respektive říčka, bych ji neurazil. Takový jednotvárně. Tady půjdu někam k tomu. Tady k tomu stromu. Vím si to prohodím, co? Tady nějaký pařez. Jo. Pod pařezem. Já tak dal jsem tam tuhle tu rotačku. Uvázal jsem to zase jiným uzlem. Jestli to se praskne, tak už mě jebnem. Tak to normálně vytrhám z toho, ty vole, srany. Seru na to. Hop. Tyba, tady nějaká kláda ve vodě. Špatný, vole. Doufám, že ji nečapnu. Kláda ve vodě. Velký špatný. Ty vole, proč, vole? To je nejhorší, jak už je člověk nasraný, ty, jak už začne srát prostě úplně všechno. Furt se něco motá, ty, ve trávě někde. Všechno prostě blbě, vole. Všechno je špatně. Ty vole, přijde nic prostě. Teď jsem tam s tím sek, jak debil. Jako začátečník a samozřejmě chycená, jo. Prostě ne. Blesk. Taková rána. Já jsem si chtěl ještě prohodit tu gumičku na dropshotu. Za oranžovou nymfu. Na to. Jdu tam dát tu gumu velkou, hele. Ty vole, zase, jo, člověk se prostě vohne, jo. Ty vole, už to říkám asi postý, ale furt se nemám k tomu. Už mám vytisknutý ten svůj magnet. Akorát se furt nemám k tomu to přešroubovat. Tu síť, ten oblouk. No hele, takovouhle tam dám, jo. Takovouhle v reberu. No. 7-gramová hlavice. Nukleární hlavice 7-gramová. Plác. No. Pojď.
Pojď zubatit se, tyjo. Ty vole, větev, málo mi to ještě prásklo do paštíky, jo. Mink. Prostě ne. Ty vole, ne. To ne. To prostě ne, jo. Ty vole, Jaro, co jsi to proved, ty vole, co jsi to proved, vole. Ježišmarja. Ty vole, tak to už z toho nedostanu, ani z ní se posral. Ach jo. Ty vole, kde to je, já to ani nevidím. Jak je to tam omotaný, ne? Nevidím. Jo, hele, dobrý. Hele, teď jsem se dostal někam. Jsem se někam dostal, jo. Ty vole, teď je to zase otvíčený takhle. Ty vole, jak je to? Jo, hele, dobrý. Dobrý. Jo. Jo. Tak pojď, pojď. Tak. A rychle pryč, vole. Tady už nebudu ani minutu. Ty vole, já to zaseknu volet, tyjo. Tady je to docela mělký. Já se přetočím na špitka, tyjo, pět, vole. Tady je to mělký a ani nic, dáme to zkusím za tou travkou protáhnout. Tak pojď jeden bokoum, sakra. Co by mu to udělalo, tyjo? Co by mu to kurva udělalo? Klacky. Ryba to nebyla jenom klacky. Just klacky.
ty vole. Třeba co to je? Láska, ne. Ne. Tyve. Nejhorší je, že jak to je do toho klacku, do té větve skurvení, tak je to cítit jak ryba. Jo. Jak to nejdřív pošimrá ty malý větvičky, tyve, a pak jenom brás, tyve, a pevně to vězí, tyve, klaci až rehovar. Až jo. Hele, to venku, ty vole. Tak dobrý. Aspoň něco dneska, ty vole. Aspoň něco dneska. Ach jo. Tak zkusíme tam ještě prohodit tu velkou gumu. Nevěřím tomu ani trochu, tyhle. Začínám ztrácet prostě naději. Ani trochu tomu nevěřím. Ty vole. Ty vole, já to zase musím trefit do... tady na strom. Hop, rozhoupeme. Ne. Jo, vylítlo to. Píči, už ty vole. Už já to nemám. Za chvilku se začnu koukat na hodinky. Začnu si uvědomovat, že mám doma papání. Dobroučky. A začnu mít zaječí úmysly. Zaječí úmysly začnu mít. Plác. Ty ryby, aspoň přišla rybička, jako. Ty aspoň rybička přišla. To je mělký, tyjo. Bych chtěl nějakou větší hloubku. To jsou rány, tyjo. Krásně se mele ten ta guma. Když se tak jako šuká ze strany na stranu. Nejsem si jistý, jste zavíral, si myslím, že se vidíte. Sevičkýr. A jak se to jmenuje, to po mně nechtějí tak, jo. Aspoň nějaký listí, tyjo. Když už nic, ale... Aspoň listáry už nic. Jo, ne. Jdu dál. Snad tam bude ještě nějaká zajímavější lokace. Tady je to všude mělký hrozně. Žádná velká tůňka, tyjo. To je docela divný. Ale ještě to projdu tady kousíček. Pak se na to asi vykadím a půjdu prochytat ještě tamto nadjezí. A... no to bude asi všechno, jo. Takže... mi na mělčině asi nemá smyslu. Po se nedostanu, ty velmi. Z této strany je tam nějaká stavba. Oplocená a z druhé strany to nepřebrodím jako někde v holinkách. Takže to mám smoudu po chodu, to je taková zátočina. Tady to možná prohodím. Jestli se teda dostanu, protože tady to vypadá, že nějaká voda. Jo. Jestli to bude tady přejít.
Aha. Ty vodu. Špouchy, špouchy. Dobrý. Ty vole. Plavu. Plavu. Já jsem už mrtvej. Začínám být asi zapařený. A já vidím tady na dno, tyjo. To je špatně. To je špatně, jo. No, já tady vidím na dno. Tamhle slyším nějakou prudnější vodu, tyjo. To hned vyšlo na nějaký strom, tyjo. Jak se tak znám, blbec, tyjo. Jo, tamhle slyším nějaký proudek. Ty paní zatím nejede. Prostě ne. Nic zatím ani nejede. Tady to mělký, tyjo, jsem myslel, že tady je něco, ale tady je mělčina normálně. Tady je tak 40 cm maximálně. Maximálu, že jo? Týba, jas mám lista. Neplavil zatím ani posraný vokoun, tyjo. Teď se mi zdálo, že jsem tamhle viděl rybu. Jestli to nebyla vidina, tyba, jak nevím, co to bylo, tyjo. No asi vidí, no ty vole. Asi už bouzním z hladu. To je z hladu. Už je výplesk. Tyve, nevím, co tam vidím, tyve, jsem snad slepý, tyve. Nebo jak se to vlní, tak mě to klame, nebo co. Svatý Péťa mě pokouší, nebo co. Tyve, čerhové, mle. Tady si ještě projedu tu zátočinku. Tady vypadá celkem perspektivo. Ovšem do toho kamříku než zjistím, že tam je půl metru vody. A taky že jo. No ani ne půl metru, tyjo. Ani ne půl metru. Kde jsou ty okouni, sakra? To by jeden neřek, že taky nikde nemůžou být okouni. Okuněm. Já vím, kde jsou ty ryby. Sakra, já na dězí nebyly v těch jedných partích, taky nejsou. Tam se mi zdá, jestli mě to nešálí, že tam je nějaký proud. Tak já jdu zkusit, jestli náhodou nejsou v té v okysličenější vodě, jo. Červí, vole. Už fakt netuším, kde můžou být. Červí. Fakt jako nevím, vole. To jdu zkusit tam. Jestli v okysličený vodě nebudou. Ale nic, tyjo, tamhle je takový jako proudek. Ale je tady mělčina prostě, tady 20 cm. Žádná díra, nic, tyve. Kdybych tady viděl rybu, no tak po ní skočím normálně.
Normálně pojď mi hop a nemusím se namáhat jí lovit s prutem, jo. Hele, já jdu zpátky, ty vole, ještě to tam prohodím v tom na dezí a se na to asi vykašlu. Protože to nevypadá, že járu dneska čeká výsledek. Maximálně výsledek Climent Fishing, jo. No, už to tak bývá, že jo. Už to tak bývá. Jo, jo, všechno plný trní tady, ty vole. Květen, no. Je. Ještě, ty vole. Ty vole, ten skurvený podvěrák. Ty vole, tady je strom padla, jo. No to mi posedou líd záda. Ach jo, padlej strom, ty se mohl slíslej za ním, ty. Ach jo, a to je sen, ty jo, to je teda sen, zlej a krutej. Jež, hele, oplocenu až do vody, ty jo. Ach jo. Jo, co, dostanu se? Nedostanu se. Vykoupu se. Nebo co? Jo, dostanu se. Dobrý. No, hele. Tomu se říká platáž do vody. Podívejte na to, přátel. Až do vody. Hej. Jo, prostě, ty vole. Tak teď jsem zvědavý, jestli tady něco přijde, hele. Svatý Petr ví, že by si to zasloužil, jako. Nad jezí, nejhlubší místo na řece, tyjo. Klacek, hele, tam byl. Štěstí to pustil. Nejhlubší místečko na řece. Tra-la-la-la, tra-la-la-la, ta-ra-ra-ra-ra, ta-ra-ra-ra, ta-ra-ra-ra. Ty, já jsem moje zjistil, jak jsem spocenej, tyhle. Jak se to drží v té počívce té bundy. Tady mám takovou kapsičku na prsou, která je na mobila, ne? Ta kapsička je v tom vnějším plášti a je vytvořená v té počívce. Má vytáhnu mobila, ty vole, má kapky vody na displeji, ty jo. Chápete to? Je krutá realita. Hele, tam hned vedle toho pařezu, tam bude. Je tam hovno, no. Ach jo. Jsem úplně vyhoukanej, tyjo. Nepřišlo ani hovno. Zkusíme. Kdo tu breberu. Ještě jsem ji nepověsil nikam. Tak snad teď, hele. Blunk. Ale jo, jako je tady metr.
Ty mi to úplně jedno těm rybám, tyjo. Že jim tady plave nějaká nástraha. Tím je to prostě úplně ukradený, tyjo. Tyve, jak jsem to tam plác. Já jdu teď co tam plác a ještě jsem to chytnul si, nebo co. Nic jsem s tím neudělal, dobrý. Funguje to zatím. Tyve, co s tím? Co s tím? Nevím, co bych s tím provedl, tyve. Už nic nenapadá, jako co bys si měl dělat, tyjo. Jsem spařenej, tyjo. Nasranej. Samý laskominy tam pouštím. A nevypadá to, že by to mělo mít nějaký výsledek. No. Jam tam. Ty vole, to si děláš prdel. Půl stromu, ty vole. Táhnu. Půl stromu, ty vole. Ježišmarja, vole. Pusce, ty vole, do prdele. Ty vole, teď jsem to málem vyslal tamhle přímo do koruny. Koruny za veverkama. Ať se mi zdál. Co mi to jevilo, tyjo? Nic. Vůbec nic. Tyve, teď se tam hnula na hladině nějaká rybička, tyjo. Tak to keci, tyve. První známka života, tyve, tady na té řece.
Prostě nic, no, přátelé. Jak se to říká, není každý den paráda posvícení. A dneska už vůbec ne. Že jo. Plác, tyhle tam je strom, ne. Nehradu, ne. Ale nic, no, asi tam loupnu tu oranžovou nymfu. Na dropshota, na dropishota. Zkusíme vytrápit nějakýho, aspoň jednoho kouna malýho. Aby jsme mohli říct, že jsme pro to udělali dneska maximum, tyhle. Plác. Je tam je to docela hluboký. Tyhle nechápu, jako zákonitě měla přijít zubatá, tyjo. Zákonitě. Tím, že svatý Petr na mě sere, tyjo, úplně zvysoka, bude. Zvysoka se mi vysmívá, jo. Vysmívá se mi poťouchle, tyjo, jak... Ty vole, to je prostě persona taky. Tady nic není. Ale cáknu tam tu nymfu a uvidíme. Hele. No, samý dobroty. Fuj, to smrdí, tyjo. To je hrozný, tyjo. To je smrad úplně strašný. No hele, tady jsem měl někde. Tyhle, co dělá oranžováda tady mezi transparentníma. Mazej zpátky, než mi to obarují všechno. Svině. No hele. Tuhle tu. Je to je dobrá. Jo. Ta bude fajn. No jo. Tak. Tyve, nechápu, jako, když by tady byly okouni, tyjo, tak přeci potom musí jít, tyjo, jak slepic po flus, jo. Jak slepic po flus. Evidentně tady nejsou snad, nebo co. Tak, pěkně si to napíchneme. Takhle. No a šup tam s tím, tyjo. Oši. Tak, půjde to hned do klacku a jdeme dom, tyjo. Dáme to švihnu na druhou stranu. Šup.
Ty sluníčko se hlásí o slovo. Já prostě nevytrápím ani jednoho posraního okouna, jako. Nevím, co to znamená, buď jsem úplně levej, tyhle, anebo tady prostě nejsou žádný rybky, tyhle. Nebo jsem úplně levák, levák Bob, tyhle. Jo, ani takhle pod břehem prostě nic nepřijde. Úplně vedle kořenů prostě. To je viditelná věc, jak svině, tohle. Hop. Zbrojník. To není možný. Se zkusím pomaličku přitahovat úplně bez cukání. No stejně člověk nějaký ty miniaturní pohyby udělá. Třeba to tu rybku vydráždí víc, jo. Když upřímně pochybuju teda. Nic, ty vrání ťuk. Ani ťukáneček prostě. Třeba tohle, to je konec, tyjo. To je konec. Tady, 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 to jsem měl říct já. Nic, asi už se na to vysedu, hele. To je, tyve, úplně bezpředmětný prostě.
Tady není vokoun, tyjo, nic prostě. Prostě vůbec nic. Dá. To jsem měl říct já. Tak ještě to zkusím tamhle hvíznout. Tohle tam, jak se na těch stromech lesknou ty třpitky, tyjo, to je hezký. Tamhle, jak se na tom leskne třpitka, tyjo. Moc pěkný, tak o Vánocích, tyjo. Tak o Vánocích normálně, ozdobený stromeček pro svatýho Péťu, tyjo. Pro posměváka svatýho Péťu, tyjo. Ach jo. No nic, ale vyseru se na to, tyjo. Jaro, jeď domů, tyjo. Udělej video, dobře se najez. Dej si pivko a pohoda. To tady úplně bezpředmětný, tyjo. Tak, vyzkoušel jsem úplně všechno. Utrhnul jsem taky všechno a jdeme domů, tyjo, pánové a dámy. Hele, tak nebylo to nic pěknýho dneska, jo. Protože přišla se zero a tentokrát úplně čistý, jo. Krásně čistěnký zero, úplně bez ťuky, tyjo. Úspěšně jsem zabil pár hodin rybačkou a neudělal jsem vůbec žádný výsledek, což je teda, jako jsem zklamaný, aby se přiznal, jsem zklamaný, protože nevypadá to tady úplně špatně, ale ty vole, co to tady za homole, tyto. Ty vole, tak teď tady si zlomím nohu. Nevypadá to špatně, ale prostě ani ťuk, tyjo. Na rotačku, na gumičku, na dropshota, na velkou gumu, na malkou gumu, na světlou gumu, na přírodní gumu, nic. Vůbec nic. Grande culo, přátelé. No hele, tamhle už nás čeká náš vůz, jinakže je Duster, a přátelé, hele, zase příště, doufám, že to bude lepší, jo. Doufám, že to bude lepčíš, no a mějte se pěkně, kluci a holky, ahoj.